Srimad Bhagavatam, Canto 7, Chapter 9, Text number 7, translation and commentary by His Divine Grace A.C. Bhaktivedanta Swami Prabhupada. Srimad Bhagavatam 7. zpěv 9. kapitola sloka 7, překlad a komentář do božské milosti A.C. Bhaktivedanta Swami Prabhupada. Prahlad Maharaj fixed his mind and sight upon Lord Nrsimhadev with full attention in complete trance, with a fixed mind. He began to offer prayers in love with a faltering voice. Prahlad Maharaj s plnou pozorností v naprostém tranzu upřel svou mysl a pohled na pána Nrsimhadeva. Takto s neodchýlenou myslí a s láskou rozechvělým hlasem začal přednášet modlitby. The word susamahitaha means very attentive or fully fixed. Slovo susamahita znamená The ability to fix the mind in this way is a result of yoga siddhi, mystic perfection. As it is stated in Srimad Bhagavatam, dhyana vastita tadgatena manasa pashyanti yang yoginaha. One attains yogic perfection when he is freed from all material diversions and his mind is fixed upon the lotus feet of the Lord. This is called samadhi or trance. Prahlad Maharaj attained that stage beyond the senses. Because he was engaged in service, he felt transcendentally situated, and naturally his mind and attention became saturated in transcendence. In that condition he began to offer his prayers as follows. Význam slovo susamahita znamená velice pozorný nebo zcela soustředěný. Schopnost takto upřít mysl je výsledkem mystické dokonalosti yoga siddhi. Ve Srimad Bhagavatamu 12.13.1 je uvedeno dhyana vastita tadgatena manasa pashyantiem yoginaha. Dokonalosti jogy člověk dosahuje tehdy, když ho nerozptyluje nic hmotného a jeho mysl je upřená na lotosové nohy pána. To se nazývá samádhi neboli trans. Prahlad Maharaj tohoto stavu nad úrovní smyslu dosáhl. Jelikož byl zaměstnaný službou, cítil, že je v transcendentálním postavení a jeho mysl a pozornost byly přirozeně prostoupeny transcendencí. V tomto stavu začal přednášet následující modlitby. Prahlad Maharaj's mind is fully fixed in Krishna. Mysl Prahlada Maharaje je pevně upřená na Krišnu. Which the natural result of that is that he is expressing his love for Krishna. A přirozeným výsledkem toho je, že zažívá lásku ke Krišnovi. Now the other day I was talking about certain persons who are absorbed in Krishna but not in love. Tuhle jsem mluvil o osobách, které jsou pohroužené do Krišny, ale ne do lásky. The well-known example is that of Kamsa. A známým příkladem toho je Kamsa, who is always thinking of Krishna intensely. Který pořád intenzivně myslí na Krišnu. Here is described how Prahlad Maharaj is thinking of Krishna intensely. Tady je také popsáno, jak Prahlad Maharaj myslí na Krišnu intenzivně. This is being described as the ultimate goal of life. A to je popsáno jako konečný cíl života. But Kamsa was also thinking of Krishna intensely. Ale Kamsa taky myslel na Krišnu intenzivně. But that was not in a manner favorable towards Krishna. He hated Krishna. Ale nebylo to v náladě příznivé vůči Krišnovi, on nenáviděl Krišnu. Now, the central focus of a pure devotee's concentration on Krishna and that of a demon's focus on Krishna is different. Takže to, jak se odaní soustředí na Krišnu a démoni, jak se soustředí na Krišnu, se liší. Actually, Kamsa's main interest, even though he's fully thinking of Krishna, his real interest is not Krishna. Že i když Kamsa pořád myslí na Krišnu, tak jeho hlavním zájmem není Krišna. But his real interest or his perverted real interest is his own sense gratification. Ale jeho zvráceným vlastním zájmem je vlastní smyslový požitek. But because he sees Krishna as the main obstacle, as an overwhelming obstacle to his sense gratification, therefore he's always thinking of Krishna. Protože on vidí Krišnu jako svou hlavní
příšernou překážku pro jeho smyslový požitek, tak proto pořád myslí na Krišnu. And because his love of Krishna has become perverted, his main emotion is that of fear. Protože jeho láska ke Krišnovi se stala takto převrácenou, tak jeho hlavní emocí je strach. When one adopts the opposite mentality to that of loving Krishna, then he becomes full of fear. Jakmile si někdo osvojí opačnou mentalitu, než je láska ke Krišnovi, tak okamžitě cítí strach. As stated in Srimad Bhagavatam. Jak je řečeno ve Srimad Bhagavatam. Bhayam dvitiya bhiniveshatasya ishada petyasya viparya smritihi. When one becomes inimical towards Krishna, then his consciousness becomes the opposite of just what it naturally should be. Jakmile se člověk stane nepřítelem Krišny, tak jeho vědomí je v opačném stavu, než by mělo být. So in this material world, that love of Krishna pervertedly becomes replaced by fear. To je v hmotném světě, kdy láska ke Krišnovi je převráceným způsobem nahrazena strachem. So these are very love and fear are two deeply seated emotions. A láska i strach jsou dvě hluboce zakořeněné emoce. Anger is also a very strong emotion. A hněv je také silná emoce. But that tends to flare up and die down. Ale ten má tu tendenci vyvanout a pominout. Now in the Bhakti Rasamrita Sindhu, Nectar of Devotion, there's description of sthayi bhav or vyabhichari bhav. V Bhakti Rasamrita Sindhu, Nektar oddanosti, jsou popisy sthayi bhavy a vyabhichari bhavy. Which refers to the predominant expression of love for Krishna that a particular devotee possesses. Což označuje takové převládající rysy lásky ke Krišnovi určitého oddaného. In other words, this love for Krishna is an extremely strong emotion that shapes one's whole personality, and it's constantly prominent within the heart. Jinými slovy, láska ke Krišnovi je tak silná emoce, že úplně utvarovává osobnost dané osoby a je neustále sídlící v srdci. So in the material world, that love for Krishna becomes covered over and is replaced by its perverted reflection in the form of fear. A v hmotném světě je tato láska ke Krišnovi zahalená a stává se svým zvráceným odrazem, kterým je strach. Which, like love, is a very prominent emotion, a very strong, powerful emotion. Láska je velice mocný a výrazná emoce, výrazný cit. Which remains with the conditioned soul throughout his conditioned existence. Která pořád doprovází podmíněnou duši po celou dobu podmíněné existence. And although he may try to cover that up, it remains prominent within his heart. A když se to snaží nějak zahalit, tak pořád velice výrazně se trvává v srdci. As in the case of Kamsa. Tak jako v případě Kansy. He showed himself to be a big, powerful king, and he actually appeared to be like that. On se navenek ukazoval jako velice mocný král, kterým se skutečně jevil být. And he had made a plan to conquered all the demigods, and then he wanted to suppress all the brahmanas and kill the cows, and in this way he would be unassailable. A takže on takhle porazil polobohy a udělal plán, jak potlačit všechny brámany, pozabíjet krávy a tím způsobem být prostě neochvějné postavení. He thought, I have removed all the obstacles to my overlordship. Myslel si, já už jsem odstranil všechny překážky, co by bránilo mé vládě tady. So he felt himself fearless. Takže se cítil beze strachu. But actually that fear was, the seed of fear had not left his heart.
Ale to semeno strachu ve skutečnosti neopustilo jeho srdce. The very desire to lord it over is a symptom of one's fear. Let me remove all my enemies. Už tahle touha být vládcem je příznakem strachu, že potřebujeme odstranit všechny své nepřátele. So when he heard of the stories of how one demon after another was being killed by Krishna in Vrindavan, he sensed the inevitability of himself being on that list also. Takže když slyšel ty příběhy, jak Krishna ve Vrindavanu zabíjel jednoho démona za druhým, tak cítil, že on sám je také na seznamu nevyhnutelně. On Krishna's hit list. Na seznamu těch, které měl Krishna na mušce. So he would, as a typical materialist, he would try to, as a brash materialist, I'm not afraid of anything, he would try to cover up his fear. Jako typický vlastně robustní materialista, který vystupuje velice silně, tak chtěl zakrýt přirozeně ten strach. And he would make insane statements. A říkal šílenosti. Such as, why are people making such a big fuss over this little boy Krishna? Proč lidi okolo toho dělají takovou vědu kolem toho malého chlapce Krishny? He's nothing to be afraid of, he's just some little cowherd boy. Prostě není čeho se bát, to je nějaký malý pasáček krav. Now they're talking about he lifted up some little pebble and they're talking about him being a giridhari. Teď mluví o tom, že zvednul nějaký oblázek takový, že je giridhari a takové věci. And he subdued some little water snake and they're all talking about him as Kaliyadaman. Si podmanil nějakého malého vodního hada a teď o něm všichni říkají, že je Kaliyadaman. So in this way he tried to convince himself there's nothing to be afraid of. Tímhle způsobem se sám sebe snažil přesvědčit, že není čeho se bát. Yet he became increasingly overwhelmed by fear. A přitom byl víc a víc zaplavený strachem. Because he saw Krishna as death personified. Protože viděl Krishnu jako zosobněnou smrt. When Krishna entered the wrestling arena in Mathura, then different persons saw him in different ways. Když Krishna vstoupil do zápasnické arény v Matuře, tak různé osoby ho viděli různě. Kamsa was, there are different persons. Let's see first. Well, for Devaki and Vasudev saw him as their darling child. Devaki a Vasudeva viděli jako své drahé dítě. Women saw him as the most perfect creation of Brahma, the Cupid. Ženy ho viděli jako nejdokonalejší výtvor Brahmy, jako Amora. The yogis saw him as the object of their meditation. Yogi ho viděli jako cíl své meditace. The devotees saw him as the object of their worship. A oddaní ho viděli jako předmět svého uctívání. The Yadus and Vrishnis the Vrishnis, they saw him as the best of their clan. A Vrishniovci ho viděli jako nejlepšího příslušníka jejich klanu. Foolish people saw him as just an ordinary boy, ignorant people. A hlupáci, nevědomí lidé ho viděli jako obyčejného chlapce. And Kamsa saw him as death personified. The wrestlers saw him as a thunderbolt, like a thunderbolt. Zápasníci ho viděli jako blesk a Kamsa jako zosobněnou smrt. Because according to Kamsa's calculation, he shouldn't have even been there in the wrestling arena. Protože podle Kamsových kalkulací on tam v té zápasnické areně vůbec ani neměl být. He sent Akrura to bring Krishna and Balaram for this purpose for wrestling, but according to Kamsa's calculation, Krishna should not have been able to get past Kuvalaya Pira elephant. Poslal Akruru, aby přivezl Krishnu a Balarámu za účelem zápasení, ale podle svých kalkulací tam vůbec neměl dojít do arény přes slona Kuvalaya Píru. So then Kamsa thought, well, there was Putana, Aga, Vaka, Keshi, Trinavrata, all my friends. Kamsa říkal, tam byli všichni tyhle moji přátelé. All my friends and allies. Spojenci. And next is me. Další jsem teď já. He could see that coming.
Už viděl, že to přichází. He'd been having inauspicious dreams all night, Taky celou noc měl nepříznivé sny, which were portents of death, což byly znamení smrti. according to Vedic science. If a person sees such visions, for instance, as looking at the mirror and seeing himself with no head, or riding on a donkey facing backwards, this means you're going to be finished soon. You're going to die soon. Podle védské vědy, pokud se někomu zdá ve snu, že vidí svůj odraz v zrcadle bez hlavy, nebo že jede na oslu hlavou dozadu, tak to znamená, že brzy zemřene. So for Kamsa this was greatly fearful. Takže Kamsovi to nahánělo obrovský strach. So his meditation on Krishna was not out of love, but out of fear and hatred. On nemeditoval o Krišnovi s láskou, ale s strachem a nenávistí. So actually his main motive was to enjoy sense gratification. A jeho hlavním motivem bylo užívat si smyslového požitku. But seeing Krishna as an insurmountable obstacle in the achievement of his sense gratification, and indeed the cause of his the destruction of all his plans, Kamsa became intensely fixed on Krishna. His mind fixed on Krishna. S tím, jak viděl Krišnu jako nepřekonatelnou překážku ve svém smyslovém požitku a jako zábranu ve všech jeho plánech, tak byla jeho mysl upřená na Krišnu. Prahlad Maharaj is here described as ekagra manasa, his mind completely fixed on the lotus feet of Krishna. Prahlad Maharaj je tady popsaný jako ekagra manasa, v smysli zcela upřenou na lotosové nohy Krišny. And to underscore that, it's stated here, susamahitaha, very attentive, without diversion to any other subject. Aby se to ještě zdůraznilo, tak je řečeno susamahita, velice pozorný, neodvracející pozornost k ničemu jinému. So actually these terms, you could say that one is enough, and the other one is redundant. Tak by se dalo říct, že tyhle dva výrazy, že tam jeden z nich je navíc, že by stačilo jenom jeden. But it's common to state the same thing in different ways, just to emphasize the point. Ale je běžné říkat stejnou věc s různými způsoby, aby se něco zdůraznilo. In English that's considered a literary fault. In Sanskritam that is a literary ornament. V angličtině se to považuje za literární chybu, ale v sanskritu je to literární ozdoba. So then the result of that, prem gada gada, his voice is faltering in ecstasy. A výsledkem toho bylo prem gada, to znamená, že jeho hlas se třásl v extázi. This is the natural result of love of Krishna. To je přirozený výsledek lásky ke Krišnovi. As Chaitanya Mahaprabhu said to his guru. Jak Chaitanya Mahaprabhu řekl svému guruovi. Very interesting, isn't it, that Chaitanya Mahaprabhu has a guru? To je zajímavé, že Chaitanya Mahaprabhu, že má svého gurua. Actually, this Achyutananda, 5-year-old son of Advaita Acharya, when he heard Advaita Acharya state that Chaitanya Mahaprabhu's guru, his sannyas guru, is Keshav Bharati, then he protested, how can you say he has any guru? He is the guru of all the worlds. Jako Achyutananda, 5letý syn Advaita Acharya, když slyšel, že Chaitanya Mahaprabhu má svého sannyas guru a Keshav Bharatiho, tak říkal, jak můžeš říkat, že má guru, a teď on je sám guruem všech světů. But nevertheless, Chaitanya Mahaprabhu accepted a guru just to demonstrate the importance of accepting a guru. Chaitanya Mahaprabhu přesto přijal guru, aby demonstroval, jak je důležité přijmout guru. So just yesterday I was talking about how great devotees they may seem at some stage in their life not to be devotees at all, but we shouldn't think because of that they're not devotees. It's only some temporary lila. A včera jsem mluvil o tom, jak někteří velcí oddaní vypadají po nějakou část svých životů, jako kdyby vůbec nebyli oddaní, ale že bychom si to vůbec neměli myslet, že to je jenom jejich líla. So what to speak of Bhaktivinoda Thakur? Even Chaitanya Mahaprabhu himself appeared at some point not to be a devotee, to be interested in mundane scholarship. Co říct o Bhaktivinodovi Thakurovi, Chaitanya Mahaprabhu jeden čas vypadal jako, že není oddaný, že se zajímá jen o světskou učenost.
So after meeting his guru, Ishwarpur, he took instruction from him. The instruction was to chant the holy names of Krishna. Když se setkal se svým guruem Ishwarou Purim, tak od něj přijal pokyn, aby zpíval svaté jméno Krishny. Which Chaitanya Mahaprabhu, as a good disciple, did. He did what his guru told him. Což Chaitanya Mahaprabhu jako dobrý žák dělal, co mu jeho guru řekl. And as a result, within a very short time, Chaitanya Mahaprabhu experienced the prem gada gada, the faltering of voice, Vaibhanda, his body becoming pale, Romancha, hair standing on, Romanchashru, hair standing on end, and so many different, the symptoms, the natural symptoms of love of God. A výsledkem bylo, že za krátkou dobu Chaitanya Mahaprabhu pociťoval toto zajíkání hlasu a blednutí pleti a ježení chlupu a všechny ty příznaky extatické lásky k Bohu. Now, we can just imagine if you're walking on the streets in Prague or Brno or wherever you may be from. Si představte, když jdete po ulici v Praze nebo v Brně nebo odkud jste. And you see someone becoming suddenly very pale and their hair standing on end, and then they start crying and they start speaking in a choked voice, and then they fall down on the ground. You'll think they're having an epileptic fit or that they've gone crazy. Když vidíte někoho, že najednou zblednul a zježili se mu chlupy a začal mluvit nějakým zajíkajícím se hlasem a potom spadne na zem v bezvědomí, tak si řeknete, ten má asi epileptický záchvat nebo se zbláznil. And some mundane scholars in the typical foolish style of mundane scholars have very empirically analyzed and described that it appears that Sri Chaitanya was subject to epileptic fits. Takže světští učenci to tak analyzovali ve svým pošetilým způsobem, že se jeví všechny známky toho, že Chaitanya Mahaprabhu měl epileptické záchvaty. And Chaitanya Mahaprabhu himself suggested the same to his guru, Ishwara Puri. Chaitanya Mahaprabhu to samé říkal svému guruovi Ishwarovi Purimu. Kiba mantra dilo goshai, kiba tarbal, japite mantra, hoilam pagal. What kind of mantra have you given me, my dear Gurudev? That by chanting this mantra, I've become crazy. Co jste mi to dal za mantru, můj drahý Gurudev? Já když tu mantru zpívám, tak se z toho stávám zbláznem. Ishwara Puri said, very good. Ishwara Puri říkal, výborně. This is the natural result of chanting the Hare Krishna Mahamantra. To je přirozený výsledek zpívání Hare Krishna mantry. Krishna Nama Mahamantra, what is that? Krishna Nama Mahamantra eto shobhav, jai jape tar Krishna upajai bhav. He said it is the natural result of chanting the Hare Krishna mantra that one becomes overwhelmed with transcendental ecstasy. Že to je přirozený výsledek zpívání Hare Krishna mantry, že člověk je zaplavený transcendentální extází. So the aim of this Krishna conscious movement is to become insane. Takže to je účelem tohoto hnutí pro vědomí Krišny stát se blázny. People accuse, this is a sect, it makes people crazy. So yes, that's what we're trying to do. A lidi takhle obvinují, to je nějaká sekta, která se snaží z lidí dělat blázny a přesně o to se snažíme. Mad in love of God. Blázny v lásce k Bohu. Of course it depends how you define crazy. Všem závisí, jak definujete šílenství. From the ontological or intrinsic standpoint, everyone in this material world is crazy, and everyone who doesn't chant, laugh, dance in ecstasy of love of Godhead is crazy. V jednom smyslu všichni v tomto hmotném světě. Everyone who does that is sane, and everyone who doesn't do that is crazy. Je přirozené, úplně všichni jsou přirozeně blázni v tomhle hmotném světě, kteří nespívají Hare Krishna, neslouží Bohu, ale všichni, kdo to dělají, tak nejsou blázni a naopak jsou duševně zdraví. It's just like in the crazy house, if you act normal, people think you're crazy. Jako v blázinci, pokud se budete chovat normálně, tak si budou myslet, že jste blázen. I read about some experiment they did. They sent
psychiatric researchers who were considered behaviorally normal to live in the madhouse. A jsem četl takový článek nebo nějaký příklad, jak poslali výzkumníky psychiatry do blázince, aby se tam chovali normálně. To see if the patients would notice that they just couldn't perceive that their behavior was different. Aby sledovali, jestli si ti ostatní pacienti toho všimnou, že se chovají nějak jinak. They found out the patients immediately understood, but the staff didn't. A oni zjistili, že pacienti to okamžitě poznali, ale tam ten personál to nepoznal. Staff are more crazy than the prisoners or the psychiatric patients. Personál byl víc bláznivý než ti pacienti tam psychiatričtí. So actually it is the natural result of taking to Krishna consciousness that one develops a consciousness that is quite different to that of materialistic people. Takže to je přirozené, jakmile někdo rozvíjí vědomí Krišny, takže vyvine vědomí, které se dost liší od vědomí materialistů. Materialistic people just can't understand why a young person with all good career prospects suddenly starts jumping around the streets in an orange bedsheet. Materialisté nechápou, jak mladý člověk s perspektivní kariérou před sebou prostě jenom skáče po ulicích v nějakých oranžových hábitech. Doesn't make any sense. To prostě nedává smysl. He's spoiling his life. On si takhle kazí celý život. Unless one can understand what is Krishna consciousness, this would appear to be a correct statement. A dokud člověk nechápe vědomí Krišny, tak by se zdálo, že tohle je pravda. Therefore, in the early days of the Krishna consciousness movement, Prabhupada wrote a short essay which was printed as a leaflet for widespread distribution called Who is Crazy? Jako v počátcích hnutí Prabhupada napsal takovou esej, která se potom rozdávala do široké jako takový letáček a jmenovala se Kdo je blázen. Because the people of New York, seeing that devotees for the first time, this is in the mid-1960s when America or the world in general was much less cosmopolitan than it is now, they just presume these people are crazy. It's just obvious they're crazy. Takže v New Yorku lidi, když viděli oddané v prostřed 60. let, kdy byl svět mnohem méně kosmopolitní než dnes, tak si říkali, to musí být blázni. So Prabhupada wrote an essay to show that actually devotees are sane and those who are not devotees, they are insane. Takže Prabhupada napsal takovou esej, kde ukazoval, že oddaní jsou ve skutečnosti duševně normální, zatímco neoddaní jsou blázni. And mostly in the Western countries, now people don't think devotees are crazy just for being devotees. Většinou dnes v západních zemích si lidi nemyslí, že oddaní jsou blázni jenom proto, že jsou oddaní. Probably in this country there are still plenty of people like that. Možná v téhle zemi si to pořád ještě hodně lidí myslí. Especially in South Moravia and away from Prague. Zvlášť na Jižní Moravě nebo prostě někde dál od Prahy. Isn't it? Není to tak? They just can't accommodate it within their reckoning and therefore they must be crazy. Že prostě se jim to nevejde do jejich obrázků v hlavě, tak si řeknou, to musí být prostě blázni. Even in the Western countries, there are still, the big developed cities of the Western world, there are still people who think like that also. Dokonce i v nějakých rozvinutých velkoměstech v západního světa si někteří lidé takhle uvažují. Last year when I was on Harinam in Oxford Street in London, we were dancing up and down the street as usual. Loni jsem byl na Harinámu na Oxford Street v Londýně a chodili jsme sem tam po ulici, tancovali jako obvykle. And there was a traffic jam as usual. A byla tam dopravní zácpa jako obvykle. So a bus driver who had because he wasn't driving the bus, he was just sitting looking at the traffic up ahead for the next mile or so. He looked at us and he went,
which is in England, this means that's an indication to show you're crazy. Czech also. In Czech also. Že tam řidič autobusu, který zrovna neřídil, protože před ním byla na míli dopředu fronta, tak prostě když nás viděl, tak takhle ukazoval. Well, who's crazy? Ale kdo je blázen? We're happily dancing in the streets and he's stuck in his traffic jam. My tam šťastně tancujeme na ulici a on tam je zaseknutý v té zácpě. And he's thinking he's in a better situation. A myslí si, že on je na tom líp. We'll go back and we'll meet some guests and talk to them and take nice prasadam, have darshan of the beautiful deities of Radha Landanishra, and he'll come home to his home with his wife screaming at him and the dog barking at him and the TV blaring. And he said, I saw those crazy people. My pak přijdeme do chrámu, tam budeme mluvit s hosty, budeme mít výborné prasádam, daršan krásných božstev a on se vrátí domů a tam na něj manželka bude hulákat a pes štěkat a do toho bude hulákat televize a on řekne, no já jsem viděl ty blázný Krišnovce. So our aim is to become mad in love of God. Takže naším cílem je stát se blázný v lásce k Bohu. Not artificially. Ne uměle. Imitation is sinful. Napodobování je hříšné. But the actual result of becoming Krishna conscious is that overwhelmed with love of Krishna. Skutečný výsledek toho, když se člověk stane vědomým si Krišny, tak je zaplavující láska ke Krišnovi. Most desirable position for the jiva. Což je ta nejlepší pozice pro jivu. Actually, in pure devotional service, one doesn't think of what I want. A v čisté oddané službě člověk ve skutečnosti neuvažuje, co já chci. But what does Krishna want of me? Ale co Krishna ode mě chce. But as we are in this perverted consciousness of thinking, what is favorable for my pleasure, therefore it is presented to us that if you really want to be happy, eternally, with no obstructions to happiness, then go to Krishna, dance with Krishna, sing with Krishna, eat with Krishna, steal his lunchbox. Takže my žijeme v tom převráceném vědomí, že důležitý je pro mě, co mě dělá dobře, tak proto se říká, dobře, pokud chcete být skutečně šťastní, věčně šťastní, tak běžte ke Krišnovi a tancujte s ním a přátelte se s ním, ukraďte mu jeho prostě hraneček s jídlem. This concept of religion is this understanding is so high that even most religionists, they cannot understand it. Tohle pochopení je tak vysoké, že ani většina stoupenců nějakých náboženství to nechápe. Our aim is to play leapfrog with Krishna. Naším cílem je hrát s Krišnou, že budeme skákat jako žáby. Ask him to close his eye. My dear Krishna, please close your eyes and open your mouth and I'll put a nice laddu inside it. A řekne mu, Krišno, prosím tě, teďka zavři oči, otevři pusu, já ti tam dám dobré ladu. Instead put a flower and it tastes rather strange. What kind of laddu is that? A pak místo ladu mu tam dáme kytku a on řekne, to chutná nějak divně, co to je za ladu. This Prabhupada once said it in Berry Place in London, leaning back with his knee up, his eyes sparkling, and he said, my only desire is to go to Golok Vrindavan and steal Krishna's lunchbox. To jednou říkal Prabhupada na Berry Place v Londýně, že se tak opřel a takhle zvednul nohu a s jiskřícíma očima se podíval nahoru. Říkal, já jedině toužím potom mít zpátky na Goloku Vrindavanu a ukradnout Krišnovi jeho hraneček s jídlem. So this is a secret training camp in the Czech countryside. Takže tady to je tajný přípravný tábor na českém venkově. For crazy extremists. Pro šílené extremisty. Who are extremely dangerous threat to society. Kteří jsou velice nesmírně nebezpečnou hrozbou pro společnost. Because they are completely convinced that this insane idea they have is correct. Protože jsou úplně přesvědčeni, že ta jejich šílená představa je správná. And they are planning how to come out of the summer camp
and spread all over the Czech Republic and pass out these brainwashing books which will make the whole society crazy. A plánují, jak se potom z toho tábora rozjedou a budou v celé společnosti rozdávat tyhle ty knížky, které lidem vymývají mozky a dělají z nich blázny. Very dangerous threat to society. Takže to je velice nebezpečná hrozba pro společnost. If this Krishna conscious movement spreads, all the slaughterhouses will be closed. Jestli se tohle hnutí pro vědomí Krišny rozšíří, tak se zavřou všechna jatka. The great Czech tradition, going over hundreds of years of drinking beer, will be stopped forever. A velká česká tradice, která už trvá mnoho set let, tak to pití piva, tak to bude na věky zrušeno. They'll stop sending pretty young Czech girls to the Miss World contest. A oni přestanou posílat krásné mladé Češky na soutěže Miss světa. All the factories will be finished. A se všemi továrnami bude konec. And we'll all just be singing and dancing and being happy and spoiling our life in this way. Všichni budeme jenom zpívat a tancovat a šťastně a tímhle způsobem kazit svoje životy. There'll be no more divorce courts or lawyers or liars or any such thing. Už nebudou žádná rozvodová řízení a žádní právníci, žádní lháři. Very dangerous movement. To je velice nebezpečné hnutí. We should all follow in the footsteps of Prahlad Maharaj. Tak bychom všichni měli kráčet ve stopách Prahláda Maharáže. Follow the process of Krishna consciousness to become fixed in Krishna consciousness. A následovat proces rozvíjení vědomí Krišny, abychom byli pevní ve svém vědomí Krišny. And give this wonderful divine madness of love of Krishna. A předávat tohle úžasné božské šílenství lásky ke Krišnovi. Which is the aim of distributing these books. Což je cílem rozdávání těchto knížek. That everyone's heart should become softened in love of Krishna. Aby všem zíhla srdce láskou ke Krišnovi. As one of my godbrothers, I remember when I first joined the temple, he said that we are looking forward to the day when the temple commander has to appoint someone to go around with a mop after the kirtan and mop up all the tears. Vzpomínám, jak říkal jeden můj duchovní bratr brzy potom, co jsem přišel do chrámu poprvé, tak říkal, no my se těšíme na ten den, až bude muset temple commander po kirtanu schánět někoho, kdo přijde v chrámu vytřít všechny slzy. Kobe hobe bolo shede nama. When will that day be? Kdy přijde ten den? Amar aparad guchi shudhanami ruchi kripa bale hobe hridaye shancha. When will that time come? Free from all offenses, our hearts infused with the chanting of the pure chanting of the holy names, then the mercy of Krishna will flood into our hearts and we will chant and dance in ecstasy. Kdy přijde ten den, kdy bude naše srdce prosté všech přestupků a naplní se čistým zpíváním svatého jména, které přinese Krišnu do našeho srdce, abychom potom zpívali a tancovali v extázi. Again, it's not to be imitated. Všem to se nedá napodobovat. But we should know that our ultimate goal of life is to develop this wonderful love of Krishna and to spread that to others. A měli bychom vidět, že konečným cílem našeho života je vyvinout tuhle úžasnou lásku ke Krišnovi a šířit to dál. So these books are being distributed. Proto se rozdávají tyhle knížky. People never heard of anyone like Prahlad Maharaj before. Lidi dřív nikdy neslyšeli o někom, jako je Prahlad Maharaj. Let people know that such people exist. These are the real people that we should be following. Mahajano yena gata sapanta. Tak ať se lidi dozvědí, že takoví lidé taky existují a to jsou ti praví lidé, které bychom měli následovat. We have our role models. Máme svoje modelové příklady. Young boys, they desire to be like who? I don't know. Some footballer or Já nevím, koho mají. star, I don't know.
Jakou mají v současné době mladí lidé za příklad, kým by se chtěli stát? Who's the most? Ice hockey player we have. In Czech, it's an ice hockey player. He's like the most. Jágr, Mr. Jágr. So like that. So some person by his physical sporting abilities, he's become a role model for others. Že někdo, když má jenom fyzické schopnosti ke sportu, tak tím se stane ideálem pro mladé lidi. Unfortunately, he's completely in ignorance of the goal of life, unless he got some from his books yet. Did he get them? I'm not sure, but he's quite enlightened in a sense. Okay, make him more enlightened. Že ve skutečnosti, že si není vědomý cíle života, pokud ovšem ještě nemá Prabhupádovy knížky. Takže bychom ho měli dát. Just the little children, then they should aspire to be like Prahlad, to be like Prabhupada. A malé děti by měly aspirovat o to, aby byli jako Prahlad nebo jako Prabhupada. Generally young boys, they aspire to be like their father, isn't it? Často mladí chlapci se chtějí stát podobnými jako jejich otec. Young boys think my father, he's great. Že chlapec si říká, no ten můj otec je velký. So be ideal. Takže buďte takovými ideály. Like Prahlad Maharaj, have a father who you can be a father who your children can look up to with pride. Jako Prahlad Maharaj, buďte otcem, na kterého se můžou děti dívat s pýchou. I was recently speaking to a lady, she's a devotee, she's from Gujarat in India, but she's married she's middle-aged now, she's married to an Englishman from England. Nedávno jsem mluvil s oddanou z Gujaratu, která už je ve středních letech a je vdaná za Angličana v Anglii. I visited their home maybe about 7-8 years ago. A já jsem navštívil jejich domov někdy před 7-8 lety. And their two sons were at that time aged about 10 and 8, something like that. Tehdy měli 2 syny staré 10-8 let. So then I was asking, how are your sons now? How are they going through their teenage years? Tak jsem se ptal, jak je na tom teďka, jak jsou na tom synové teď, když jsou ty teenageři. And she said that, well, we're very fortunate that our sons are very appreciative of what we've given them in Krishna consciousness. A ona říkala, že to je velké štěstí, že ti synové velice oceňují, co my jsme jim dali ve vědomí Krišny. One of them's at the university and he's saying that after experiencing life in the university hostel, he told his mother that seeing all the other youth of my age and comparing themselves to myself, I'm very, very grateful to father and mother for what they've given us. A jeden z těch synů je na univerzitě a když zakusil život na kolejích, tak jim říkal, když jsem viděl, jak se chovají ti všichni moji vrstevníci, tak jsem velice vděčným svým rodičům za to, co mi dali. So this hearing about the great devotees shouldn't be something simply theoretical, but that we actually apply and practice in our lives. Takže to naslouchání velkých oddaných by nemělo být jenom něco teoretického, ale něco, co uplatňujeme ve svých životech. Especially everyone, as they get older, they become responsible more and more for others. Všichni, zvlášť jak budeme starší, tak budeme zodpovědní za druhé. To be a father is a very great responsibility. Father, mother. Být otcem, matkou, to je velká zodpovědnost. To be older than others is a responsibility because younger people look up to you. Že už být starší než druzí je zodpovědnost, protože mladí lidé se na vás dívají, co děláte. To be a spiritual leader is a tremendous responsibility. Být duchovní vůdce, to je obrovská zodpovědnost. So one has to act in such a way that others can gain faith and guidance and hope from their behavior. Člověk musí jednat takovým způsobem, aby druzí si mohli brát vedení a také naději z jejich života. We know that tremendous loss of faith has been generated within our Krishna conscious movement by the lack of steadiness of some of our top leaders. Víme, že vznikla spousta nejistot a nedůvěry z toho, že byl nedostatek stálosti u našich nejvyšších některých vůdců. But everything doesn't depend on the big top leaders only. Ale taky nezávisí všechno jenom na těch nejvyšších vůdcích.
every devotee, especially those who have some position of seniority, has the responsibility for those around him. Každý oddaný, zvlášť ten, kdo je starší, tak má zodpovědnost za ty, kdo jsou kolem něj. Every action, every word that we say in an ideal Krishna conscious manner helps others to become Krishna conscious and to develop their faith in Krishna consciousness. Všechno, co děláme a říkáme ideálním Krišnavědomým způsobem, tak pomáhá druhým vyvíjet víru ve vědomí Krišny a stávat se vědomými si Krišny. But if we act in a manner contrary to the high principles that we're supposed to be representing, then people tend to lose faith in those principles. Ale pokud jednáme v rozporu s těmi vysokými principy, které bychom měli představovat, tak lidé ztrácejí víru v tyto principy. So everyone has a very great responsibility. Takže každý má velice velkou zodpovědnost. To be ideal, be Krishna conscious. Být ideální, být si vědomý Krišny. And to spread that to others, not only in precept, by speaking philosophy or giving instructions, but in personal behavior also. Šířit to dál nejen učením, vykládáním filozofie, ale dáváním pokynů, ale také osobním chováním. I'll finish there. Hare Krishna. Srimad Bhagavatam ki jai. His Divine Grace Srila Prabhupada ki jai. Oh, there's some time. All right. Any question? Takže nějaká otázka? We have any cordless mic? No. Máme ten bezdrátový mikrofon po ruce? Just say the question now. Teď řekni tu otázku teda. The next one can have the cordless mic. Další by šla přes mikrofon. Oh, no, all right. He got it. Už to má. K tomu následovaniu v stopách Prahlada Maharáža už bolo hodne prednášok a mňa by zaujímalo, že bolo povedané, že deti do 5 rokov si môžu v podstate robiť, čo chcú a od 5 rokov by to malo byť striktné. Čo to znamená v praxi byť striktný, alebo aby boli striktné, že aby to bolo vybalancované tým, že aby to nebolo nejaké násilu. Aby boli nejak prirodzene inšpirovaní, že čo to znamená v praxi byť, aby boli striktné. In connection with the following Sri Prahlad Maharaj, it is said that children up to the age of 5 years, they can practically do anything they like, and after that they should be strictly guided what to do, what not to do, but how to balance this so that they are not feeling too forced and that it's not too unnatural for them. This is, Prabhupada used to quote this from Chanakya, that young infants, they're given freedom, then from, 5 to 16, they are to be strictly disciplined, and then after that, to be treated as a friend. Takhle Prabhupáda citoval Chanakyu Pandita, že do 5 let mají mít děti svobodu, potom do 16 striktní vedení a potom se k ním máme chovat jako k přátelům. The difficulty is that if you try to strictly discipline them, they'll say, why are you so strict? Ten problém, když se snažíme je vést k přísné disciplíně, tak budou říkat, proč jste tak striktní, jiní rodiči to nedělají. Why don't you let me watch TV? All the other kids watch it. Proč mě nenecháte koukat na televizi, když se všechny ostatní děti dívají? Even by law, some stupid laws they make, parents can be punished for punishing their children. Oni dokonce vytvořili nějaké stupidní zákony, že rodiče je možné trestat, když trestají děti. I heard of a devotee who his children protested and they were taken away and
taken away from him because he didn't allow them to watch TV. Já jsem slyšel, že o Odanem, kterému sebrali děti, protože oni protestovali, že se nemůžou dívat na televizi. Didn't want his daughters to wear short skirts. Nebo nechtěla, aby dcera nosila minisukni. So it is difficult because the whole culture is working against Krishna consciousness. It's actually an extremely demoniac culture that we live in. Takže je to těžké, protože žijeme v extrémně démonské kultuře, která funguje proti principům vědomí Krišny. If there's a culture in which parents are respected, parents are respectable, children are disciplined and trained for their own good, then everyone just accepts that. Pokud je kultura, kde jsou rodiče hodní úcty a zároveň ctění a vedou děti k disciplíně a poslušnosti, tak to všechno funguje. In Bangladesh, when I was traveling there, I saw so many times you go in the village and all the young children, like 5 years old, without being told, they just all start offering obeisances to the so-called sadhu who just came in the village. Když jsem cestoval po Bangladeši, tak všechny tam 5leté děti na ulici, aniž by jim kdokoliv cokoliv říkal, tak dávali poklony tady tomu takzvanému sadhuovi. Compare that to an incident which a sannyasi told me. He was in Australia he was taking prasad with all the devotees and guests at the Sunday feast. Oproti tomu je příklad, který mě říkal jeden sannyasi v Austrálii, že přijímal prasádem s oddanými a hosty. And the devotee was serving him and he said, well, bring some more, whatever it is, pakoras or something like this. A nějaký oddaný mu sloužil, tak on říkal, přines ještě nějaké pakory nebo něco. And one guest started protesting, how can you just order him around like that? A nějaký host okamžitě protestoval, jak mu můžete takhle něco nařizovat. They have no idea of the culture of service of superiors. Respect to superiors. Vůbec představu kultury, úcty a služby prostě představeným výše. With this animalistic idea that everyone should be disciplined as little as possible and just do whatever they like. S tou animalistickou zvířecí představou, že každý by měl být co nejméně usměrňován, aby si mohl dělat co nejvíc, co chce. So the answer to your question is there is no easy answer. Takže odpověď na tu otázku je, že snadná odpověď neexistuje. I gave the example of that couple whose children were expressing gratitude to them. Jsem dal příklad toho páru, jejichž děti vyjadřovali vděčnost, kterou vůči nim cítí. But there are many other parents I know who have sincerely tried to bring up their children in Krishna consciousness, but due to the influence of the broader culture, or maybe the previous life sanskar or of the children. Sanskar means the kind of consciousness they've inherited from previous lives, that their children have not taken to Krishna consciousness. Vím o hodně oddaných, kteří se upřímně snažili vést děti k standardům vědomí Krišny, ale kvůli vlivu širšího okolí a také možná kvůli vědomí těch dětí z předchozích životů prostě děti neskončily jako vědomé si Krišny. And actually even Prabhupada's children didn't take to Krishna consciousness seriously. Dokonce ani Prabhupádovi děti nebrali vědomí Krišny až tak vážně. So your duty is to try. Takže vaší povinností je zkusit to, snažit se. I was just reading from some conversation with Prabhupada. He said, in preaching, your duty is to deliver the message. Whether or not people take to it, that is up to them. But your duty is to deliver the message. Jako jsem četl, jak Prabhupáda říkal o kázání. Vaše povinnost je předávat tohle poselství. Jestli to lidi přijmou nebo ne, je druhá věc. Especially in the modern age where there is this very insidious effect of the broader culture, it will be practice will be more important than precept. Zvlášť v moderním věku, kdy tady jsou tyhle vlivy širšího okolí, tak je to, co děláme, mocnější, než co říkáme jako učení. That if the parents themselves are naturally happy in Krishna consciousness, then that will be more effective than trying to strictly discipline the children. Pokud jsou rodiče sami přirozeně šťastní ve vědomí Krišny, tak to bude mít větší účinky, než se je snažit striktně vést ke striktní disciplíně. And Prabhupada himself emphasized this kind of training for children. Prabhupada sám zdůrazňoval takovéto trénování dětí. That he said that the children should just be with the adults while the adults attend the kirtans and
they pull the swing for the deity and engage in all Krishna conscious activities, and the children will naturally follow what the adults do. Že prostě říkal, děti by se měly brát, když dospělí jdou na kirtan nebo houpat Krišnu na houpačce a děti, když uvidí, že to dělají dospělí, tak to budou sami dělat taky. So Prabhupada's indication that the best way to have a Krishna conscious family is to be Krishna conscious together. Prabhupada říkal, že nejlepší způsob, jak mít Krišna si vědomou rodinu, je být společně si vědomý Krišny. As in English it said, but it won't go into Czech so nicely. The family that prays together stays together. V Anglii se říká, rodina, která se společně modlí, tak zůstane pohromadě. Oh right, yeah. Jo, oni už to změnili, že když si rodina společně hraje, tak zůstane pohromadě. Yeah. Sense gratification. What was the word you said? Play, yeah. Well, I saw that in an advertisement for like you go to some leisure park, water sports, water park in India. I saw this in India. The family that plays together stays. It's a new fashion in India to have these water parks. I don't know what they do exactly, but they go on the slides and slide down into the water, and what else they do, I don't know. Yeah. But takže sporty se staly novým náboženstvím, říká Navin Maharaj. A pak ten Maharaj říká v Indii, že viděl dokonce v Indii akvapark, že to tam jsou teď nové hity dělat akvaparky a tam měli napsanou takovou reklamu. Rodina, která si společně hraje, jezdí na tobogánu a tak pak zůstane jako pohromadě. Now, although that may sound like just some little jingle, the family that prays together stays together, it actually has a very profound purport. Když to může znít jenom jako nějaká říkanka, rodina, když se modlí společně, tak zůstane pohromadě, ale ono to má hluboký význam. It means that the family is, the purpose of the family is more than just living together for sense gratification. To znamená, že účelem rodiny je něco víc, než jenom žít pohromadě za účelem smyslového požitku. The family is based on the profound principle of serving God. Ale že rodina je založená na hlubokém principu služby Bohu. So that the consciousness of the family members is more than just me, and me, and we happen to be living together as a kind of economic convenience, that's all. Takže vědomí členů rodiny není jenom já, žijem pohromadě, protože to je ekonomicky výhodné. But we're here to cooperate and serve the Lord together. Ale jsme tady proto, abychom spolupracovali a společně sloužili Pánu. Anyway, if we start talking about family upbringing, we'll be here for weeks. To bychom tady mohli být týdny, kdybychom měli mluvit o výchově v rodině. There are certain principles which, if followed, can be very helpful. Ale jsou takové principy, které bude užitečné následovat.